Každý den se pečlivě staráme o své tělo a proto rozumíme jeho signálům. Občasné krvácení dásní může znamenat zánět dásní, gingivitidu. Předcházejte tomu pravidelným používáním ústní vody Meridol. Meridol působí důkladně, je jemný a účinný jako balzám. Jedinečná kombinace účinných látek bojuje proti bakteriím vyvolávajícími zánět a tímto posiluje přirozenou ochrannou funkci vašich dásní. Meridol, balzám pro vaše dásně. Věděli jste, že citlivost zubů často způsobují obnažené zubní krčky? To nám zabraňuje vychutnat si studené i teplé jídlo. Elmex Sensitive Plus s aminofluoridem pomáhá, jemně čistí a poskytuje účinnou ochranu kolem celých obnažených zubních krčků. Zastavuje tak bolestivé podněty a vy si můžete vychutnat opět to, co si chcete vychutnat. Elmex Sensitive Plus. Účinná ochrana pro obnažené zubní krčky. Zeptejte se svého zubního lékaře. Zubní kas způsobuje celou řadu nepříjemných problémů. Nenechte věci zajít tak daleko. Chraňte své zuby produkty značky Elmex. Aminfluoridy jako jedinečná složka produktů značky Elmex zpevňují zubní sklovinu, která je pak odolnější vůči kyselinám. Tím aminfluoridy vytvářejí dlouhodobou a účinnou ochranu proti zubnímu kazu. Jsou tak účinné, že i demineralizovaná zubní sklovina se může znovu mineralizovat. Zubní pasta, ústní voda a zubní kartáček Elmex. Kompletní systém ochrany proti zubnímu kazu.